Víš, co mě fascinuje? Že tě dokáže někdo nenávidět, aniž by tě kdy poznal. I neví, kdo jsi a co máš za sebou. A už tě má zaškatulkovanýho. Rasismus to není jen o barvě kůže. To je o tom, jak rychle člověk soudí. Vznikl ze strachu. Strach z jiných lidí, strach z jiné kultury a strach z toho, čemu nerozumíš. A místo toho, aby se lidi snažili pochopit, začali ukazovat prstem. A tenhle strach se předával dál, z generace na generaci. To vznikly předsudky. To je moment, kdy vidíš člověka, ani s ním nemluvíš, ale už víš, co je zač. Jedna špatná zkušenost a hodíš to na všechny. Ale pravda je jednoduchá. Dobrý člověk je dobrý a špatný člověk je špatný. A barva kůže s tím nemá nic společného. Když předsudky rostou, vzniká nenávist. Nenávist je slabost. Je to bolest, frustrace, nepochopení. Lidi, co nenávidí, často sami nejsou spokojení se svým životem. A místo toho, aby něco změnili, hledají viníka venku. A pak přijde to nejhorší. Závis. A to už není o barvě. To je o tom, že se ti začne dařit. Makáš, rosteš, jdeš nahoru. A najednou slyšíš, on si to nezaslouží. On je takovej a makovej. Já bych to dělal líp. Ale pravda, oni by to nedělali vůbec. Zlí lidi nejsou silní. Zlí lidi jsou slabí. Silný člověk podpoří, inspiruje, respektuje. Slabý člověk hejtuje, schazuje, závidí. Protože to je jednodušší, než makat na sobě. Takže jestli tě někdo soudí, aniž by tě znal, aniž by znal tvůj příběh, tak to není tvůj problém. To je jeho slabost. A pamatuj si, charakter nemá barvu, síla nemá barvu, respekt nemá barvu, ale závis, tu poznáš hned. A jestli to chápeš, sdílej. A jestli ne, tak se nad sebou zamysli.